Karavana na Country Rádiu. Dobrý den, milí posluchači Country Rádia, hlásí se opět karavana, a to znamená Jirka Vondráček. A Denisa Marková, dobrý no a den. Od mixpultu Ruda Touš, dobrý den. Ahoj. Ruda mává. Ruda mává, my vám taky máváme a to víme. Karavana přináší nové písničky a představuje tvorbu českých autorů a interpretů a hledáme takové, které by se mohly líbit posluchačům Country Rádia. Jirko, nemyslíš si, že už nás mají plný zuby s touhletou větou, protože my už ji vlastně umíme naspamět. No a co, když nás někdo slyší poprvé? Myslíš? No. To je blbost. Poprvé je to vždycky country. Krásný. Country rádio zná každý a každý zná karavanu, protože já koukám i třeba na Facebook karavany a tam těch lidí spoustu si to zobrazuje, je to vidět, že všichni to vědí, že ta karavana už no je jo, a běží a stále nabízí nové písničky. Ale my jsme tady o tom, aby jsme řekli, co ještě nevědí. To znamená, kdo pak nás dneska asi navštíví v našem pořadu a čí písničky budeme hrát? Já třeba vím, že si budeme hrát Blondýnu. Ano. To vím. A to se i těším. A pak tady budeme mít takovou zvláštnost. Vítě Troníček bez Marien. To je zajímavost. No, docela. To je jeho nový album. A co na to Marien? No to nevíme. Asi mlčí. Marien mlčí a Víta Troníček mluví. Ano, ale máme tady lahůdku, protože jsme se domluvili s Vláďou Mišíkem, že když mu zavoláme, tak nám odpoví. A my se určitě dovoláme, veď dneska. Dneska jsou ty linky prázdný. No a dobře. Pak nás čeká naše oblíbená skupina Epidemie. Mm-hmm. A budeme mít bombonky. Určitě. Hele, musíme mluvit rychle, aby si na ty bombonky došlo. Jo? Takže žádný takový hlavou, že? Žádný zdržování. Teď máme prostě písničku Maturita. Je to Vítěz Troníček a tu natočil právě na album Mnoho tváří větru. A tu si teď pustíme. Vystoupil jsem ve stanici jménem svět. Vlastně mě vyhodili, dlouho jsem na černo jel. Ten vlak se rozjížděl, bylo za 12:05. Bylo mi 17 a můj čas nadešel. S kluky jsme maturitu zapíjeli, kravaty vlály pěkně v žerdi půl. Saka jak bandu lumpu pověsili v tom fajzlu u nádraží. I boty jsem si zul a pak každý svou cestou šel. Life's just easy, right? Já si na čelo vytetovat chtěl. Na paměť schoval jsem si láhev piva. Byli jsme neklidná krev, horká živá. Kamenej nepomuckej z mostu se díval chápavým pohledem. Byli jsme neunavní, mladí a smělí. Co se nám zachtělo, to dělat jsme směli. S pocitem, že je to bez vás skvělý, že skály lámat dovedem. Mí bratři ve zbrani, vítr nás rozfoukal do světových stran. Promiňte, zdáte se mi dnes nějak rozmazaní. Už nejsme výjimečné hejno bílých vran. A nevím, kdo mě tenkrát podepíral, když jsem to si křičel do houští. Radil mi, ať si ústa otevírám, že svět je velkorysej a mladým odpouští. Chtěl bych ten vlak zas dobíhat a s vámi školu bourat, ať je v duchu.
východu na co vzpomínat. Na paměť otevřu si láhev piva, je ve mně neklidná krev horká živá, kamenej nepomuckej, ať se klidně dívá chápavým pohledem. Jsme ještě neunavní, mladí a smělí, co se nám zachce, to dělat by jsme měli, s pocitem, že je to bezva a skvělý, že skály lámat povedem. S pocitem, že je to bezva a skvělý, že skály lámat povedem. Ještě je všechno bezva a skvělý a skály lámat dovedem. První písnička dnešní karavany se jmenovala Maturita, zpíval Víťa Troníček. On prý v době covidu chodil pracovat do lesa, Jirko. No, ale já a myslím, to je asi úplně špatně. Jako já myslím, že to je špatně. Jo. No, takhle. Je to asi potřeba, protože zkrátka muzikant, když se nedá koncertovat, tak co má dělat? Musí se samozřejmě nějakým způsobem uživit, ale na ty ruce je to špatně. Tak jsem to myslela, no. Jako, že si nemyslel nikdo, že muzikant v době covidu je špatně, že šel pracovat. No, jenže, jenže neexistuje žádná náhradní práce pro muzikanta, aby se nesetřel ruce. Jo? Takže vím, že samozřejmě muzikant s tímto může mít potom problémy, protože ty ruce jsou strašně citlivý a háklivý právě na tu únavu. Takže no, ale my zase víme, že krom teda práce v lese se věnoval natáčení svého alba. A my si hnedle pustíme druhou písničku, která se zove Sedmý den. A tu možná uslyšíme i na portě, protože Vítě bude v pátek. I s Marien, ale. Prvního sedmý. No. Tak doufám, že všichni dorazíte a že doufám, že já dostanu pozvánku, ale to probereme až po písničce, jo? Takže Víťa Troníček a Sedmý den. Karavana Denisy Markové a Jirky Vondráčka na Country Rádiu. Prostě jsem se sebral a šel, jen na chvíli se někde někam ztratit. Pravda, že mě nikdo nedržel a nikdo neřekl, v kolik se mám vrátit. Už sedmý den se ženu za obzorem, sedmý den jsem s nikým nemluvil, sedmý den se cítím lidským tvorem, co se v řádu světa málem utopil. Na cestu se vydá, něco hledá, aby našel a pak se šťastný vrátil. Moje cesta tenhle význam nemá. Já vypravil se, abych mnohé ztratil. Ztrácím stará nesplněná přání, třeba sny, jak letím na měsíc. Ztrácím směšnou touhu pouznání a snahu dostat od života víc. Cítím, že se přiblížil můj podzim a cítím, že se není čeho bát. Jen písně možná chytnou hlubší odstín.
seženu za obzorem. Sedmý den jsem s nikým nemluvil, sedmý den se cítím lidským tvorem, co se v řádu světa málem utopil. To byl Víťa Troníček a Sedmý den. A my jsme říkali před písničkou, že Marianne a Víťa Troníček budou na Portě. Mm-hmm. A ptala jsem se, jestli teda dostanu tu pozvánku, Jirko, konečně, protože já jsem na Portě už nebyla naposledy, asi když mi bylo 18. Určitě. Vážně? Určitě je někde nějaká komise, přijde, která se sejde a která určitě vyhodnotí, komu poslat a neposlat pozvánku. A já si ji zaplatím. Mně spíš jde o úplně jinou věc, a to o tu, jestli je ještě vůbec možný pro kapely, který o tom slyšejí poprvé, nebo třeba váhají ještě a mají nějaký problém s tím se přihlásit, jestli vůbec je možný ještě se do těch oblastních kol přihlásit. Ano, oblastních kol je 14 a teď ještě je možnost přihlásit se do 8. Jo, v průběhu dubna a květen ještě. To znamená, že těch zbylých, jestli dobře počítám, 6 už proběhlo. Už proběhlo, ano. Takže duben, květen a nevím, ještě možná i červen je tam možnost. Důležitý je, podívejte se na webové stránky Porty a tam to všechno je. Tam to všechno je. Samuelova kniha nám povídá, že si máte prostě přihlásit, protože na Portě je hezky. A nemusíte zrovna chtít úplně vyhrát tu soutěž a být nejlepší, když to ale taky dobrý. Ale můžete chtít, co by ne. Jo, jo. Ale hlavně přijďte si zahrát. Vy totiž klidně můžete vyhrát cenu Country Rádia. No? A tu loni vyhrála blondýna. No. A tu si teď pustíme. Určitě. A víš, a jak se jmenuje písnička? Písnička se jmenuje Rozbití a blondýna, kdyby někdo nevěděl, se jmenuje Eva Suková. Vytržení z domova i jistot, jsme rozbití, čas a prostor změnili své místo, jsme rozbití, jak psi, co si v křoví lížou rány, jsme rozbití, z okolí už slétají se vrány, rozbití na střepy, na prach a cucky, kouříme strajky a chtěli jsme lucky, rozbití na střepy, na tisíc částí, jak slepé myši, co uvízly v pasti. Na dno sklenic láskám píšem vzkazy, jsme rozbití, zase na začátku, zase na zi, jsme rozbití, sešili nás papírovou nití, jsme rozbití, uvažují, kdo z nás něco cítí, rozbití na střepy, na prach a cucky, kouříme strajky a chtěli jsme lucky, rozbití na střepy, na tisíc částí, jak slepé myši, co uvízly v pasti. Vyšinuté doby, jsme rozbití, rozložení na součástky z oby, jsme rozbití, po extrakci srdce šlo pryč z těla, jsme rozbití, podle tebe mám teď, co jsem chtěla, rozbití na střepy, na prach a cucky, kouříme strajky a chtěli jsme lucky, rozbití na střepy, na tisíc částí, jak slepé myši, co uvízly v pasti. Jsme rozbití, jsme rozbití, jsme rozbití, jsme rozbití.
rozbití. Jsme rozbití. Jsme rozbití. Jsme rozbití. Jsme rozbití. Jsme rozbití. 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 A Eva Suková alias Blondýna v listopadu loňského roku pokřtila své úplně nové album, který se jmenuje Nevolej mi do nebe. To je pravda. A na kterém spolupracovala třeba mimo jiné s kytaristou Norby Kováčem. Mm-hmm. Tak to krásná je práce. Já s ním taky rád spolupracuju, protože to je vynikající kytarista. A v civilním životě ovšem, protože u muzikantů je to velmi častý, že není schopen vlastně uživit rodinu, tak musí dělat dvě zaměstnání. Jedno z povinnosti a druhý z lásky. A její vlastně civilní zaměstnání je učitelka na umělecké škole v Rakovníku. Obor dramatický. Takže tak to zase jako, to se k sobě hodí, že jo? Kdybyste náhodou chtěli Blondýnu vidět, tak přijďte do Mlejna. Ano, a to bude 21.4. A shodou okolností jsem se domluvil s Blondýnou, že přijde, až dospívá na portě, tak přijede do hostivaře, do hospůdky Karolína a tam si zaspívá jako host s naším James Sessionem, protože Country Radio je taky partnerem tohohle toho zpívání v hostivarské hospůdce. Tak prima. Takže tak to máte pozvání do Karolíny, do Mlejna a teď my vás zveme na výpravu s Blondýnou. Country Radio. Zvou tě na výpravu vlakem do zapomnění, cesty máš plnou hlavu, ožije co už není. Zvou tě na výpravu, bude to pěkná jízda, kufry si neodbavuj, výpravčí odjezd hvízdá. Stále častější cesty, stále delší výlety, na které vždycky chceš ty, na které duše odletí. Sedíš tu na své židli, jako bys na ní nebyla. Duše v rychlíku bydlí, jsi tu a někam se ztratila. Zvou tě na výpravu vlakem do zapomnění, cesty máš plnou hlavu, ožije co už není. Zvou tě na výpravu, bude to pěkná jízda, kufry si neodbavuj, výpravčí odjezd hvízda. Občas nám z okna máváš, málo kdy z kupé vystoupíš. Boj s realitou vzdáváš, jízdenku zpět si nekoupíš. Strojvůdce vlaku duší, co od těla se odtrhly. Možná směr jízdy tuší, však směje se jak potrhlý. Zvou tě na výpravu vlakem do zapomnění, cesty máš plnou hlavu, ožije co už není. Zvou tě na výpravu, bude to pěkná jízda, kufry si neodbavuj, výpravčí odjezd hvízdá. Na zastávkách se zubí přízraky, kde jsi zminula. Hadím si čí z huby, gesta jsou divně strnulá. Vlak černý jako eben, kolem světýlka laciná. Tak nasedni a jedem, pekelná jízda začíná. Zvou tě na výpravu vlakem do zapomnění, cesty máš plnou hlavu, ožije co už není. Zvou tě na výpravu, bude to pěkná jízda, kufry si neodbavuj, výpravčí odjezd hvízda. Hezký, že jo? Písničku Krás. Výprava zpívala Blondýna a určitě si ji taky složila. Jak už jsme avizovali, že budeme mít hosta, tak naším dnešním a pro mě opravdu extra milým hostem je pan Vladimír Mišík, kterého máme na telefonu, aspoň doufám. Pane Vladimíre, slyšíme se?
No, zdravím, hezké poledne přeju. Dobrý den. Jsem připraven si povídat. Ahoj, já tě taky zdravím a my máme zase připraveno spoustu otázek na tebe. Mm-hmm. No teda. Asi první by měla být, jak se máte, jak se vám daří? Jej, no tak to je taková otázka na stárnoucího nemocního, ale řekl bych, že tak jak kdy, no. Někdy je to lepší a někdy je to horší, takže tak. Vláďo, už se ti... No jo, tak to se nese to stáří. No, to je hrozný s náma. Hele, Vláďo, už se ti stejská po koncertech, protože jsi ohlásil, že jako už to teda nedáš, ty koncerty, ale přece jenom muzikanti celý život se trápíme vlastně tím, odkaď kam dneska zrovna dojedem, teď to není. Už... Tak to jsem už se rozhodl, že v podstatě už ne, no, takže se jako na nějaký případný koncerty jako nemůžu těšit, ale on to vlastně nejde, no. Já myslel, jestli se ti stejská, už teď. Nestejská. tím jsem to chtěl uzavřít, že se mi v podstatě nestejská, protože to ono nejde. Tak nic. Vy jste toho najezdil strašně moc za ty leta. Máte někde schovaný diáře? Mapoval jste to, ty vaše štace? Máte to někde ukrytý? Vždycky používal takový ten kalendář, takový ten menší, jo, ten nejmenší. Ten černý, ne? Takový ten Ferman. Ten černý, no, oni byli teď jsou barevnění. Mm-hmm. Ale takže vždycky ten měsíc, jak je tam, takže to jsem si zapisoval a zapisuju do teďka, ale teď už tam nemám koncerty, teď už tam mám víceméně návštěvy lékařů, ale prostě... To máme všichni. Denisa myslela, jestli jsi si schovával ty prostě ty letity. No, já jsem si schovával vždycky ten celý rok, víc, jako jak kvůli taky daním a tak, takže na ověření výdělků a podobně, ale pak jsem po těch pěti letech to tak skartoval na chatě v kamenech. No, sešity. Takže se dneska už, vlastně, když zapomeneš, tak se nedovíš, kde jsi byl před 16 lety. No, 17. května. Ve čtvrtek 20. Ale já to mám jako takovou jako dlouhou řeku, víš, jako mm-hmm. světou, takže mm-hmm. no, ty koncerty, tam se neděje nic neobvyklýho, to asi znáš, přijedeš. Takže to splývá. No, takže to splývá, přesně. Tak občas nějaký kamarád se objeví, nebo kamarádka, nebo známý a tak, ale jinak je to taková jako pořád vlastně stejná disciplína. To znamená jako příjezd, vybalit nástroje, zvukovka, pár piv a pak koncert a pak zbalit a zase odjet. I když tohle říkáte, tak stejně mě to nedá se nezeptat. Jestli je nějaký místo, kam jste se vracel na koncerty nejradši? No, v podstatě, jako, že nejradši nám se líbilo vždycky hrát třeba i jako hodně na Moravě, protože na Moravě je jako, jak to bych to řekl, tak jako, no, bych neurazil, třeba Česko nebo tak, ale takový jako vnímavější publikum, co se týče muziky, jo, takže a jsme jezdili rádi na Slovensko, tam bylo veselo vždycky, Slivovice a podobně a i na Moravě Slivovice tedy a ale v podstatě jsme jezdili do prostředí, kde jak si to publikum přišlo na nás, takže z 99% to vždycky bylo vřelé a fajn a jako standing ovation, že jo, třeba v klube, kde nebyly židle, tak jsme to měli od začátku a takže tak. Nemám takový speciální, jako by třeba nějaký klub, třeba v Plzni Zách, ale to bys mu musel jmenovat, já nevím, 150 dalších klubů, nebo divadel, kde se hrálo výborně. Vládě, teďka máš dvě vlastně CDčka, nebo alba, úplně nový, oprostil ses od ETC, ale máš vůbec spočteno, kolik si alb vydal? Víš co, mám tady CDčka, takhle, a jich asi, já nevím, něco,
12, 13, 14 nějakýma výběrama superfonskýma a tak dále. No. Řadových nevím přesně, ale no to jsou nějaký lidičky, který sledujou ty, jo, že si dělají ty zápisy, nebo v tom mají někde napsané. Jasně, nebo, tak jo, v těch knížkách to možná máme, co s Ondřejem Bezrem jsme spáchali, Luboš Galina jako vydal, tak tam jsou na konci ty data. Tam je celý soupis toho, co jste vydala. Nemusíte si to pamatovat. V každém případě si určitě pamatujete písničku, která se jmenuje 60. léta. To je novinka. To je úplná novinka. Jo, to je docela nový. No. A tu si dáme teďka tady v Country Rádiu v naší karavaně. Jo, tak prýma. Pambu tancoval, Richard zpíval přenádherný blues, na noční obloze se třpitil velký vůz. Marilyn Monroe každý miloval, v pološeru krásný kin. Tak už to chodí, svět je nádherný, jen když to chceš i ty. Se šanson zatoulal, v redutě kvílil jazz. Lucerně Armstrong trubkou čaroval, tóny jak z nebe blesk. Richard Bardo jsem pro změnu miloval, v pološeru krásných kin. Tam už to chodí, svět bývá útulej, jen když to chceš i ty. Jsem začal zpívat blues. S kapelou Uragan jsem riffy piloval, nadšenej láskou mus. Janu Brejchovou jsem okouzlen sledoval, v pološeru krásný kin. Tak už to chodí, svět zdá se bezvadnej, jen když to chceš i ty. Posloucháte pořad Karavana na Country Rádiu. No a my pokračujeme v rozhovoru s Vladimírem Mišíkem. 60. léta si napsal, Vláďo, ty, že jo? Celou.
Jo, no, to mě tak napadlo, no, a kluci to zaranžovali bezvadně. Já už jsem to přinesl tyž na minulý album, na to jednou tě potkám, ale bylo to takový reggae a ještě ta prostřední sloka byla jinak a chlapcům se to tenkrát nezdálo, ale teďko, jak jsme jako dělali tu druhou desku, tak nějak seděli nějak po nahrávání a měli kytary, oni furt podrnkávají o přestávkách v studiu a najednou tam vyhřezl nápad, nevím, jestli Matěj Belko nebo kdo, nebo Petr Ostrochov, že by z toho mohli udělat takový bluesik, jo, takže harmonie, písnička je jako moje, ale aranče je jako kapelová, takže z toho udělali takovou swingovku, což se mi zalíbilo. No a ještě si tam s náma zaspívali Blind Boys of Alabama, tak to je taky jako takový pozbuzující kustárusy. Jako když mluvíte o písničkách, o tom, jak vznikají, tak my se ptáme vlastně každého našeho hosta, jak skládá písničky, jestli k tomu potřebuje klid, nebo jestli naopak strašný stres a bídu a hlad. Jak je to u vás? Ne, bídu, hlad to ne, ale potřebuji pár panáků. Mm-hmm. Říkám pár, tak myslím dva. ale klid, no samozřejmě. V podstatě já ty písničky si dělám, nebo dělal s kytarou, takže já jsem si hrál takový, jsem si hledal nějaký sled akordu zajímavější, než ty 3-4, který ovládám už od 17, ale prostě si to dělám doma většinou samozřejmě. Mm-hmm. A když děláš písničku na text, protože takových máš spoustu, tak no. Recituješ si tu písničku, abys chytil ten temporitmus té věci, nebo jak to máš? Když no, vlastně... tak většinou si já vyberu i třeba jako Skynara nebo Rabiete, takový ty texty, který se sami tak trošku nabízejí k zúrovnění, že prostě člověk si to čte nebo posaze jako, a pak nahlas, jo, s tou kytarou, tak si prostě zahraju pár akordů a teď to zkouším, jak by to šlo zaspívat. No. Takže jako ten postup je takový celkem takový jako písničkářský. No. Jasně, teď před sebou máme vlastně Dech, což je písnička, kterou napsal Petr Ostrouchov na ano. Text Františka Hrubína. Když ti přinese písničku, protože to je vlastně pro tebe, dá se říct, nová éra, že jo? Protože celou dobu z ETC to byla asi úplně jiná tvorba. Je to velký rozdíl v tom... No, my se ETC tvorbě. Taky kluci nosili jako písně. Mm-hmm. To nebylo jenom, že bych jako byl já zásadní autor na pár deskách, třeba mám víc věcí, ale prostě to bylo... Čili ten proces je... On mi to nepřinese, on mi to pošle na mail. A já to... Někdy mi to třeba zahrál i ve studiu, jo? Takže prostě takhle. A pak jenom záleží, jo, jestli mi to sedne, nebo... Ale většinou, jako co přinesl, tak v pohodě. Jo? Takže dokonce na té poslední desce mi poslal už, teď řeknu přesný číslo 6 nebo 7, už demo snímků, jako s kapelou nahranej. Jak byl covid, tak chlapci měli volno, tak Petr je jako, jak bych to řekl, nevyužil, ale no, toho času volného, takže mi posílal už takové věci a on to sám zpívá, protože on zpívá senzačně. Jako. Takže já pak jenom tomu dodám třeba, dejme tomu už trošku jiný jakoby výraz nebo tak. A zároveň mě Petr i jako dělá tu režii, že je on v režii, že a tak si povídáme, jestli takhle, nebo onák, nebo hlasitěj, nebo neřvi tolik, když řvu. A víš, tak prostě jsem pod takovým dozorem. Zníte hrozně spokojeně. Takže my si teďka dáme vlastně ukázku toho, jak vám to jde, jak vám to šlape dohromady. Písnička se jmenuje Dech a Vláďo, my ti děkujeme za povídání a doufám, že ten zdravotní stav, o kterým jsi mluvil, tak jako no, bude tak, lepší a lepší, když jo, víme, jak to máme, my starší. Jako, jak bych řekl, nehorší. No. Mějte se moc krásně, ale děkujeme za váš čas zdravím, a hodně zdravíčka přejeme. Naschledanou. Takže Dech, Vláďa Mišík.
je mi tak lehko, ač mám na patách zem, skály, tvrdé cesty, dlažbu města. A je mi lehko, vzlétám, nemám strach. Vzduch neskamení, čím je tvrdší cesta, tím hlubší je můj dech a nade mnou je hlubší nebe, žít a žít a nestát. A nohy ani nevědí, že jdou, a křídla, která dávno trnula, vědí, že jsou tak bolestně, že jsou. Že z větru pro mne vytrhla je žula a položila na ně tíhu mou. A je mi lehko, vzlétám, zem se hnula. A létání nevědí, že jdou. A létání nevědí, že jdou. A létání nevědí, že jdou. Já se asi dneska stavím na Letný pro ty CDčka, Jirko. Mm-hmm, protože to je taková krása. Pěkně, až srdce plesá. Tak a propo, napadá mě v minulé karavaně, my jsme se neviděli, my jsme byli doma, dneska jsme tady. Tak mám rád, že ti vidím do očí a tak mě zajímá, jestli už máš dovertikutitovaný, nebo jak se to jmenuje. Dovertikulovaný. Dovertikulovaný, to je jak moje artikulace, na to nestačí. Tak máš nebo nemáš? No jasně, trávník je zvertikulovaný a teďka stříhám. Víno už je taky ostříhaný, růže jsou ostříhaný. A to je celkem teda věda. No a teď mě čekají samozřejmě postřiky, protože těch plísní a všech těch nemocí je hrozná spousta, takže teďka budu mít plný oči asi takový toho A teďkon, jak se zhoršilo to počasí, tak trošičku strach o to, aby ty rozkvetlý stromy nezamrzly a včeličky jsem viděla vylítat. No. A říkala jsem si, ježišmarja, holky, schovejte se, ať nám nezmrzle. Neschovávejte se, přileďte na naše meruňky, ať máme hodně meruňek. Na to meruňek, jo, aby nezmrzly včeličky, těch je strašně málo. No, ty mě neopílíš. No klidně, ale bez včelky by nebyl život na planetě. Seštětečkem takhle někteří běhají, protože když je včelám zima, tak to... Jirko, ale... doufám, že tvoje meruňky nenapadne žádná epidemie. Určitě ne. Protože ta napadá mě teď v tuhle chvíli, ale ta s těma dvouma tvrdýma. Přesně to. To je taky portovní kapela, ale na nich je sympatický, že jak rostou, jak tvořej, vlastně teďka už mají pátý CDčko hotový. Oni srajou, jak ty meruňky, vy. Teď si dáme teda, oni za album Kotlina dostali cenu Anděla, asi před 3 rokama už to je, nebo 4 možná. Já mám pocit, že jsme to tady i zmiňovali. No určitě. To něco, že? A teď si dáme To chce neklid z alba Prosklené nebe. Je to těžké napsat píseň do deště, deště písní prostoduchých. Takový deštník do nepohody, žádné fráze uvařené z vody, ze slepé vody hluchých lidí. Poslouchám ta jejich hoře, jsou jak radci uvěznění v noře, noře frází předepsaných.
jako léky proti sobě. V té naší rozdělené době hledáme písně ze slov neopsaných. To chce neklid a hlad a v bídě se smát, utéct a někam se skrýt. To chce volnost a vzduch a nevědět, zda Bůh je tím, čím zdá se být. To chce troskotat, milovat, žít. Létám a z výšky naše chýše, chýšky zvenku krásné, uvnitř rozvalené. Vidím, jak je to těžké, když z tebe vytahují vlastní kleště, cizí hřeby křivě zatlučené. Tak naslouchej chvilku andělům i snílkům, na vlnách neznáma zkoušej jen být. No vidíš, není to těžké, voda bouří a ty chceš ještě troskotat, milovat, žít. To chce neklid a hlad a v bídě se smát, utéct a někam se skrýt. To chce volnost a vzduch a nevědět, zda Bůh je tím, čím zdá se být. To chce troskotat, milovat, žít. To chce neklid a hlad a v bídě se smát, utéct a někam se skrýt. To chce volnost a vzduch a nevědět, zda Bůh je tím, čím zdá se být. To chce troskotat, milovat, žít. Troskotat, milovat, žít. Troskotat, milovat, žít. To nechce klid a epidemie, to byla sedmá písnička dnešní karavany. Ještě nás čeká jedna a možná pak ty bombonky, že jo? Mm-hmm. Ale teď jsme u epidemie a u alba Prosklený nebe, který vzniklo loni na jaře. Takže teďka slaví rok. Pod dohledem Dalibora Cidlinského, oni mm-hmm. s ním spolupracují už další dobu a mají tam samozřejmě hudební hosty, kytaristu třeba Pepika Štěpánka a baskytaristu Jana Cidlinského, ale jinak trio je stále stejné. Lucie a Mirek Vlasákovi a Honza Přeslička. A je možný, že jsem někde v e-portýru mohla číst něco s Lenkou Vlasákovou teďka? No, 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 no. Tam se a ty nám... jsi o tom mluvil totiž. Tam se nám rozjela štafeta. Tak povídej, to mě zajímá, no, to je dobrý. No, je to tak. Pavlína Jišová se ptala Pavla Žalmana Lohonky, ten se ptal Luboše Stráníka, který se zase ptal Lenky Slabé a ta se ptala Romana Horkého a Roman Horký se zase ptal Víti Troníčka, který se ptal Slávka Janouška, zatímco Slávek Janoušek se zase ptal Honzi Žambocha a Honza se ptal Lucie Vlasákové. Tak tohle je naše štafeta, protože tím vznikají velmi netradiční a nečekaný rozhovory a informace o něčem, co zažili jenom ti dva, kteří spolu právě mluví. Mm-hmm. Takže jestliže máte chuť si přečíst, kdo koho se na co ptal, tak si najděte www.eportier.cz a tam to všechno je zase. Tak paráda. A my si dáme tedy osmou písničku mm-hmm. dnešní karavany a ta se jmenuje Smečka. No ano. A kdo jiný než epidemie? Že? Ano. A obě písničky napsal dneska se zpívá, Přeslička. Dnes je náš den. Ve jménu lásky se sluncem dneska se tančí, co víc si přát. Kdo někam míří, to nemůže vzdát. Zítra budu stát před smečkou vlků, po mé krvi lačných a hladových. Mít drahé šaty, úzko v krku, v očích strach,
a ne všechno v rukách svých. Budu se prát do poslední síly, která mi zbývá po všech dnech zlých, za všechny z vás, co tu se mnou žili, než roznesou mé kosti po polích. Dneska se zpívá, dnes je náš den, ve jménu lásky se sluncem. Dneska se tančí, co víc si přát, kdo někam míří, to nemůže zdát. Postavil z hrad, zraží jak kámen, ochočil zvěř a zertů dvých, začal se drát černý plamen, pálil naše světla po nocích. Zítra budu stát před smečkou vlků, po mé krvi lačných a hladových, mít drahé šaty, úzko v krku, v očích strach, ale všechno v rukách svých. Dneska se zpívá, dnes je náš den, ve jménu lásky se sluncem. Dneska se tančí, co víc si přát, kdo někam míří, to nemůže zdát. Až pouta nás svážou a půjdeme spát, tyhle ty chvíle budou nás řád. Dneska se zpívá, dnes je náš den, ve jménu lásky se sluncem. Dneska se tančí, co víc si přát, kdo někam míří, to nemůže vzdát. To byla Epidemie a Smečka. No a ty si říkal, Jirko, že dneska budeme mít bombónek, takže tady bude Roman Horký, to no. Si prozradil. A tady jsem se dočetla, že recept a písnička, co to je? Máme od něj recept, který nám namluvil, takže teďka vlastně si ho kousek pustíme, protože on ten recept je docela dlouhý. To je ta rubrika, jak jsme se bavili, rubrika vaření, jo? Ano. Tak teď si dáme recept, pohoď. Teď si dáme aspoň ukázku toho, jak ten recept bude vypadat příště, protože se nám dneska celý nevejde, aby se nám... Jirko, ale jak budou ty lidi vařit polívku, sakra? Nevím. No počkaj si na příští karavanu, no, karavan. Výborně. Tak Rudo, pust kousek receptu, ale jenom malý. Roman Horký a jeho vážení přátelé, řeknu vám recepturu mojí babičky, která dělala v roce 1923 až 26 kuchařku hraběti Houkvicovi v náměšti na zámku. Je to takzvaný zámecký vývar. Zámecký vývar, my na něj prostě nemáme čas, a takže zveme k poslechu další karavany, co bude za měsíc, a tam se dozvíte, co babička Romana Horkého dobrého vařila, respektive jak dobrou polívku. A my si teď dáme písničku, ale Romana, a protože nám se vlastně blíží Velikonoce, tak jak jinak než tematicky velikonoční, Velikonoce lampáře Tonyho z alba 19 ztracených písní Baby Horký Polik. Tony ve svým kvelbu mraky různých cejch uměl, po cylindru přes končošky k lampám indickým. Večer, když se smrklo, nalil do všech petrolej a pozoroval, jestli z nějaký nevychází dejm. Na knoty a různý jehly zvlášť měl krabičko od firmy Kron Brothers, co mají hada na víčku. Předpisy měl za ty léta služby v malíčku, pod vajglů a petráku měl cítit pravičku. Tony ve svým strážním domku číslo 25 hlídal tunel za zatáčkou dobrých 15 let. Jednou týdně proviant mu házel brzdarčou a mašin fíra čvaňáků krabici v objemnou. Občas mu Joe hodil dopis známkou lepenej, tomu psával z New Yorku syn nepovedenej. 15 let ho neviděl a bručel vám ho děs, netušil, že hodně brzy uvidí ho zas. Perfektní Tony, na trati ho každý takhle znal. Večerní zvony, podle něj si
zašteloval. Perfektní tóny na semafor symfonie hrál. Když vítr tóny do uší mu lehký šeptával. Na zelený čtvrtek Tony lampy zapálil. A když byl čas je pověsit, šutrák trať zavalil. Tony bav na Lucerna a do běhu se dá. A na fleku pak vidí, že ty šutry nevyndá. Tak rozběhne se k semaforu, lampu nasadit. A než doběhne k tunelu, tak začne tiše klít. Zdáli houká vlaka, Tony už to nestačí. Lokomotiva už do tunelu zatáčí. Tony běží dál a růzou dochází mu dech. Zakopne a upadne a leží na zádech. Z rozflákaný lampy na něj cvčí petrolej. A už je v jednom plameni a už mu není hej. 10 jardů od Tonyho vlak se zastaví. Mašin fíra s topičem mají oči laskavý. Tony zvolna dohřívá, v dálce štěká pes. Muži smekají z tecony a vedle šumí les. Perfektní tóny, na trati ho každej takhle zná. Večerní zvony, podle něj si padra šteloval. Perfektní tóny, na semafor symfonie hrál. Když vítr tóny, do uší mu lehký šeptával. Od zadního vagónu sem běží postava. Tony se svým synem konečně se shledává. Musel čekat 15 let až do Velikonoc. Ani syna neviděl a to nemá už noc. Tak naložili Tonyho a uvolnili trať. A řekli jeho synovi, no tak se tedy vrať. Vrať se zpátky tam, co ti tvůj táta nescházel. A na Tonyho tělo čoupat kytky naházel. Perfektní tóny, na trati ho každej takhle znal. Večerní zvony, podle něj si padre šteloval. Perfektní tóny, na semafor symfonie hrál. Když vítr tóny, do uší mu lehký šeptával. Když vítr tóny, do uší mu lehký šeptával. To byl náš dnešní bombónek Roman Horký a jeho velikonoční písnička. A máme, no, a tady máme pozvánky. Ano, skočil jsem ti řešti. Přihlaste se na Portu, to už jsme říkali. Přijďte na zpívání do hospůdky Karolina, to je toho 21. teď, na Blondýnu. A ještě tu pozor, jo. 22.4. v pátek ve Švehlově Sokolovně je diskotéka Miloše Skalky a to bude těžký country teda. Vážně. No, jestli si chceš zatancovat, tak do Švehlovky. Půjdem spolu. Ano. A Jirko, počkej, půjdem spolu na tu diskotéku. Půjdem spolu se zatancíme se, tak no, jo, samozřejmě. Dobře. A hlavně nezapomeňte, že máme nový kanál Country Rádia i s adresou. YouTube kanál, myslíš? No, jasně. Jirko, máme druhý bombónek, ale máme strašně málo času, takže hrozně rychle citát, jo? Přítel je oddaný, dokud tě nezraní, nepřítel tě oklame, i když tě políbí. Přísloví, loučí se Jirka, Denisa, Ruda, všichni. Ano, a Jirko, a druhý bombónek je aprílový, tak ho nem rychle to řekni. Aprílový počasí mě Petr Kocman udělal z toho country, protože mi tam nahráš nějaký kytary. No, a tak to bude krásný, no. Tak já se těším. Mějte se všichni moc krásně. Ahoj. Ahoj. No, aby bylo to počasí. Jsi krásná a hned zas přísná. Jsi něžná a hned zas vážná. Chvíli smutná, chvíli šťastná. Chvíli krutá, chvíli vlažná, mlčí, hned si sdílná, mě neznáš,
a pak mě hlídáš, asi každou chvíli jiná. Tak to měníš, tak to střídáš. Aprílové počasí je proti tobě stále, kdo se v tobě vyzná, já bych ho chtěl znát. Za chvíli se vyčasí a já zapomněl málem to, že každý musí mít někoho rád. Spíš nebezpečná, jsi nesvá a hned lídná, někdy pyšná, někdy vděčná, jednu chvíli zdáš se klidná, mlčíš a hned si sdílná, mě neznáš a pak mě hlídáš, asi každou chvíli jiná. Střídáš. Aprílové počasí je proti tobě stále, kdo se v tobě vyzná, já bych ho chtěl znát. Za chvíli se vyčasí a já zapomněl málem to, že každý musí mít někoho rád. Časí je proti tobě stále, kdo se v tobě vyzná, já bych ho chtěl znát. Za chvíli se vyčasí a já zapomněl málem to, že každý musí mít někoho rád. Aprílové počasí je proti tobě stále, kdo se v tobě vyzná, já bych ho chtěl znát. Za chvíli se vyčasí a já zapomněl málem to, že každý musí. Karavana Denisy Markové a Jirky Vondráčka na Country Rádiu. Partnerem karavany je SAJ, Svaz autorů a interpretů.